Strategickým vítězem je jednoznačně Čína. To je bez diskuze. Druhým vítězem z hlediska Evropy jsou každopádně Spojené státy. Poražená Evropská unie a totální porážku zaznamenává Ukrajina a samozřejmě Česká republika, u které ostrým tempem bude pokračovat ukrajinizace, to znamená ožebračení, zotročení a tak dále. Já bych řekl, že jsme v podstatě pokračováním Ukrajiny a ty ukrajinské vlajky jsou skutečně symbolem. Dodal bych jenom to, že v žádné jiné z okolních zemí nikdo nepobíhá s ukrajinskými vlajkami. Já jsem si to ověřoval v Polsku, v Maďarsku, dokonce ani na Slovensku. Nikde to hlupáctví české, ta zmanipulovanost tupá, to je skutečně něco, že by člověk pomalu dal za pravdu německým šovinistům s jejich názorem na český národ, no snad to neplatí aspoň na část lidí v této zemi. To hlupáctví, když vidím tramvaj s nalepenou ukrajinskou vlajkou, tak si říkám, ano, je to krásné, jestli je tam řidič Ukrajinec, ale jestli je tam řidičem náš občan, tak jako by si měl uvážit, že ten ukrajinský režim je skutečně zločinecký, že podporuje adoraci nebo teda oslavování, abych se vyjadřoval pojmy, kterým rozumí každý, fašistických zločinů a zločinců, genocidy, holokaustu a tak dále, že tam jsou lidé, kteří skutečně tímto způsobem fungují, že tam je normální hajlování, normální hakenkrajce. To tedy věci, které tady jsou zakázány, mně připadá naprosto úchylné, ničemné a sprosté, že u nás se tady zakazuje tedy hajlovat, zakazují se hakenkrajce, v Německu se staví muzea holokaustu a přitom se toto svinstvo podporuje na Ukrajině. To je přece ukázka toho, kam jsme to dopracovali, je to tendence změnit výsledky druhé světové války, je to docela sprostý nacistický revanšismus. Konec konců, řekněme si to na rovinu, já bych připomněl Miroslava Polreicha, což byl úžasný člověk, už je tedy 2 roky po smrti, který o tom psal naprosto jasně ve svých knihách, které jsou prakticky nesehnatelné dnes. Tak popisuje, že vlastně za těmi svinstvy a zločiny v Jugoslávii stál právě německý revanšismus. Za rozšířením NATO směrem na východ stál opět německý revanšismus. A řekněme si to na rovinu, i za touto válkou do určité míry stojí německý revanšismus. Ukrajina v podstatě nikoho nezajímá. Nějací Ukrajinci jsou jim ukradený a vždycky byli. Já vám povím jeden příběh. Já mám zajímavé známé v té západní Evropě. Jeden z nich je vysoce postavený šéf jednoho nadnárodního koncernu a jeho žena je hraběnka. A za dávných časů jsem tam s několika kamarády k ním přijel do toho města, kde mají v centru ten svůj luxusní dům. Tak jsme tam seděli, přijeli jsme pozdě, protože v Paříži byla strašná doprava, tak než jsme se dostali z Paříže ven, tak to byla katastrofa. No a já jsem si byl odskočit a když jsem teda vycházel z oné místnosti, tak tam stála paní hraběnka a říká mi, Martine, ty seš náš a ty ostatní nám sem už nikdy nevoz. Upozorňuji, že to nebyla žádná lůza, ti moji známí. Proč to řekla, nebudu tady vysvětlovat ani zdůvodňovat. Mám tam dalšího kamaráda, taky na zajímavé pozici. A ten mi říkal už v roce 92 nebo 3, počkejte, až tady přijdou a sežerou vás naši žraloci. A nabít mi práci u nich. Já jsem byl tak blbej, že jsem tady zůstal. Takže milí Čecháčci, kteří si myslí, že je někdo bere jako partnery v Evropské unii, tak bych jim všem řekl tolik. Berou nás jako obyčejnou lůzu, teda nás, jak jsem uvedl, mě ne, ale berou tento stát a tento národ jako obyčejnou lůzu a žádný velký rozdíl mezi Čechy a Ukrajinci pro ně neexistuje. Češi jsou pro ně pakáž, která je dobrá, aby z ní tahali peníze, dělali z ní levné pracovní síly, slouhy a děvky. Levné mimochodem z toho, to mě taky říkal ten můj známý, smál se, jak jsou tady naši levní ve všem. A na ty Ukrajince se dívají úplně stejně. Já jsem to vysvětloval v roce 2014 známým v Kyjevě, který jásali pro Majdan. Říkal jsem jim, helejte, my tu Evropskou unii známe. Pamatujte si, že vás tam nikdy nevezmou a že budete to samý, co Češi.
levná pracovní síla a pakáž. A nikdy nebudete na té úrovni, aby vás brali jako partneři. Ne, ne, my a Evropská unie a NATO. Podívejte se na to, splnilo se to, co jsem jim říkal. Zadluží vás, okradou vás, nacpou vás do války s Ruskem a pak se na vás vykašlou.